Dámy a pánové, naším dalším hostem je Michael Žantovský. Pan Michal Žantovský, jeho excelence, velvyslanec ve Velké Británii, to jsem řekl jenom tak na úvod, jinak jasně, se budeme bavit jako lidi. Ale taky překladatel, tlumočník a teď spisovatel, nebo spisovatel už dřív a teď vyšla nedávno knížka, kterou jsem si sám koupil a přečet. Fakt? A rád bych vám vyslovil svůj velký kompliment, protože si myslím, je to knížka o Václavu Havlovi. Že jste ji napsal výborně. Měl jsem obavy, když jsem si ji kupoval, protože se bojím knížek, které jsou tak oslavné, že mě začnou připadat směšný, anebo naopak tak kritický, že mě přijdou taky směšný. A věděl jsem, že vy jste se s Václavem Havlem znali, že jo? Tak jsem si říkal, že to musí být těžký psát o někom, s kým jste se znal a prožil kus života. Ale za sebe musím říct, že jsem to ohromně obdivoval, jak jste našel tu míru, napsat objektivně, bych řekl já, o takovým životním souputníkovi, přitom zachovat to dobrý i to špatný, nebo lépe řečeno z hlediska objektivity i to ne tak dobrý. Takže gratuluju, myslím si, že to je velký počin. Na druhou stranu, já myslím, že jste jeden z mála velvyslanců, u kterých si můžeme pustit takovou ukázku, o tu bych poprosil, protože ta zaujala mě. A musím říct upřímně, že mně se to na vás líbí. Já bych dokonce byl pro, aby takovou průpravou prošli všichni velvyslanci. To je při křtu té knížky, že jo? Yeah. Tady jste vlevo. To by mělo být, tohle no. To je z garáž? Je to z garáží. Já myslím, že to stačilo. No dobrý, to si dáme. Takhle celý to nedáme, to trvá 15 minut. Muchomůrky bílé dáváme. No, tak to je ozvěna mládí, no. Ano. Teď jste ji slyšet, to se mi líbí. No ne. Jste si myslel, že jenom otevírám hubu, jo? No, tam bylo vidět, že jste to chvíli chytal. No tak to nám stačí. Děkuji. Myslím si, že moc velvyslanců takovouhle šanci nemá, že by se předvedli jako muzikanti, ale tak byste, když jste dělal texty k písničkám, že jo, tak je to taky váš svět a překládal a dělal jste písničky pro Bobka, nebo pro koho šo, že jo? Já jsem měl dokonce kapelu, když mě bylo 15 let. No tak to jsme měli všichni. To jsme měli všichni, že? To jsme měli, já mám z ní akorát fotky, ale kvůli tomu jsem měl tu kapelu. No přesně tak. Abych ukazoval dětem, já taky hrál. No a řekněte mě, tak když jste dneska velvyslanec po tom, co jste prošel všema možným. Byste byl taky kdysi psychiatr, že jo? Nebo psycholog. Psycholog. No a jsem strávil prvních vlastně 8 nebo 9 let své kariéry v Blázinci. Vy jste byl 8 nebo 9 no, let? No, no. A vždycky si říkám, že to byla nejlepší průprava pro na to politiku budoucí. A diplomacii a tak. No a řekněte mi, já si umím představit, že ve vaší pozici určitě se vám musí stát, že přijede nějaká delegace českých politiků, udělají diplomatický průser a zas odjedou. Možností je celá řada. Jo. Jako některé, většinou jsou to exotičtější země, než jsme my, tak ty mohou odkazovat na kulturní zvláštnosti. Jo, že nebo, to je u nás jako nebo na jiné tradici, že to je normální. Že jo, u nás se to tak nebere. Jako, jo. Tak nebere. Častá. My si říkáme ty kreténe, všichni. Častá taková obezlička v diplomacii je svést všechno na tlumočníka nebo na překladatele, jo, to je že jo, pravda, který na to špatně přeložil, takže jo. Vlastně se nic vůbec nestalo, až na to, že ten A to jste zažil jako tlumočník taky? No to víte, že jo, to jsou... Jo. Tak to jsou, já jsem těhle těch zaměstnání podobného druhu měl víc, protože zrovna tak mluvčí, že jo, mluvčí. Když jsem dělal mluvčího, no tak pochopitelně všechno, co se řekne špatně, to je vina mluvčího, že jo. To, no tak od toho je mluvčí. No samozřejmě, no. To je taky mluvčí.
No ne, ale mluvka mu někdy říkají. Nebo mluvka. No, dělejte mi takovou malou školu, já jsem tam nezbělej. Když bych chtěl vyjádřit jaksi razantní nesouhlas s něčím, jak by to konverzačně mělo vypadat? Když jako vyloženě to chci odmítnout, navrhuji mě něco, je to pro mě nepřijatelný, neakceptovatelný, nesnesitelný. Tak jak to řeknu diplomaticky? No tak, když byste to nechtěl říct úplně silně, tak musíte říct, že máte s tímto řešením určitý problém. Určitý problém. A on se zeptá, jaký? No, že by toto řešení pro vás bylo velmi těžkoschůdné a když ani poté porozumí, tak asi je nutný začít mluvit o takzvaných červených liniích, že toto je... Červený linie? Ano, ano, to jsou linie, které jsou nepřekročitelné. Čili tam řeknu, pozor, tam já mám červenou linii, nebo máme. Málo kdy to řeknete ale těmi když tak to slovy, můžu ale kdyby už jste potřeboval být úplně polopatický, tak jo. No. O čem mluvíš pořád? Tam je červená linie. Nebo tam máme červenou linii. Ano, tohle to je... To znamená, jako za to už přesto vlak nejede. Ano, a naopak, když bych chtěl třeba vyjádřit ohromný souhlas, ale potřeboval bych být taktický, aby to nevypadalo, že jim lezu do zadku třeba, tak jak to udělat, že bych jako řekl, že se mi to zdá schůdný, nebo co? A zase bych nevypadal jako znuděný. No to není na škodu nikdy, jako... Jo, dělat znuděnýho, i když zastupuju Česko? Tím vyjadřujete, že nejste jako jen tak nějaký hej, počkej. Jo. No a teďko jsou takový ty věci tančit třeba s někým. Je tam potřeba něco? Jako... No to je takový umění, který mě jde poměrně hodně těžko. A... Jak to tady jste se vrtěl, jako... Tady je vidět, že svou školu máte. Jako... A dovedete si představit, že bych tohleto udělal na diplomatickém plese? No dovedu, a vím, co by z toho asi bylo. No ne, ale tak tam může být problém někdy netančit, ne? Nebo jak je to? Můžu si dovolit říct, s tebou nebudu, nebo já nevím. No nebo tak, kdyby mě vzkázali, že paní tamhle, já nevím, madam v Británii, hraběnka, se mnou chce tančit, významná, a teď já, mě bolí noha, nebo jako co? Ne, tak to se odmítnout samozřejmě nedá. No, to bych, čili jdu tančit, i když nechci. To bych tančil, ano. Jo. Ano, ano. A i když byste byl třeba nemocnej nebo něco, tak... Ano, to se vypráví zase o jednom jiném mém předchůdci, Janu Masarykovi, který byl mezi dvěma světovými válkami také velvyslanec v Londýně, že jednou po takové recepci nebo večeři ta hostitelka zatleskala, nechala přinést housle a požádala Masaryka, aby zahrál na housle a Masaryk zahrál Kočka leze dírou nebo něco takového. A pak k němu přišel nějaký člověk a říká, jsem nevěděl, že hrajete na housle. A on říká, taky nehraju na housle. A on říká, no a proč vás ta madam poprosila, abyste hrál na housle? A on říká, no tak to já přesně nevím, ale možná si mě spletla s mým otcem Tomášem Garrigue Masarykem, prvním prezidentem Československa. A ten člověk na něj tak jako zíral. A Masaryk pokračoval, no a možná si spletla mého otce s Ignácem Paderewským, což byl první prezident Polska a známý klavírní virtuos. A ten člověk na ně ještě chvilku koukal a Masaryk dodal, no a možná si spletla housle s pijánem. No ale tak šlo to v diplomaci. Zahrál. No ne, tak ono to někdy může být, tak v té Británii, která je plná těch zvyklostí, že, tak tam to je asi těžší, ne? Já musím říct, jako celkem půvabný, protože oni si s tím skutečně vyhrajou, s těma ceremoniema a mají to všechno hrozně vymyšlený a když pak s nima o tom člověk mluví, tak zjistí, že to sahá někam do 15. století nebo 500 let a tak. Na druhou stranu pro mě to je někdy trošku obtížnější, na některé ty ceremonie musí člověk mít postavu. Jo, jako jaký? Na jaký? No já když si na sebe vemu frak, jo, tak, tak vypadám jako ze života hmyzu trošku. Jo. No Jan Karafiát, brouč si. Na to musíte mít postavu, že jo, na ten No dobře, ten no frak, tak jo, můžete, jako, tak je pravda, že je to lepší, když člověk na to má, to já to znám taky, já jsem si ho vzal jedno a necí u mě objednávali ve vinárně.
Ještě dvě deci mi dej. No, jasně. Ono taky v obličeji nějaké tam ještě. Já taky nemám ksich do fraku nebo co. Ne, ale oni pak mají takový, tak nosí ty paruky a takový, to se... Paruky vlastně, už se nenosí. No ne, ale to se vlastně, no tak nosí, tam někdy v parlamentu jsem to viděl, že? No, ten den, kdy se zahajuje zasedání parlamentu, tak si ale to na vás lordi nechtějí. Si vemu. Ne. To by vám mohlo slušet totiž. Myslíte, na to máte postavu. Myslíte, jo. Že byste si vzal to, ale ještě byste mohl zbalit nějakého poslance. No zkusit to můžu. No, to byste mohl. Ale to nejsou poslanci, jsou lordi. Lordi, pardon, no. Na, jsou tam, já to taky miluju, ty jejich ceremonie, protože ono je to úžasný, že tak dlouho to drží. Já sledoval jsem to, jak se natahuje koberec, pážata, že jo, všechno. Člověk má pocit, že je v pohádce. No a to vás tam někdo nadiriguje, řekne vám, kde máte stát, kam přejít, kdy, nebo? Jistě, to se řídí protokolem, všechno v diplomacii se řídí protokolem, takže, a ono by to byl jinak taky hrozný zmatek, jo? No jo, a vy dostanete teda... Tam máte 180 velvyslanců, že jo, třeba v Londýně, takže když někam jdou velvyslanci, tak jich tam jde těch 180. 180. Aby se netlačili ve dveřích, no. Tak jdou vždycky v pořadí, v kterým přijeli do Británie. Jo, takže vy víte, že když jste přijel o 20 minut po islandském velvyslanci, což v mém případě se myslím stalo, darujete vždycky za islandským velvyslancem. Čili když máte tak rozpoždění, tak pak chodíte furt poslední třeba na všechny recepce, protože... Když... No ne, to jenom ten první okamžik, kdy jste přijel do té země. Aha, tak v tom pořadí... V tom pořadí, v kterým jste předal pověřovací listiny. To už volně? Tak z recepce se odchází slušně, až poté, co odejde ten hostitel. Ano. Jo, to znamená zejména, když je to recepce u královny, tak se samozřejmě vždycky musí nejdřív počkat, až odejde. A jak ona je dlouho odejde. Zůru královna, tak je na to. Jsme tam neseděli do 4 do rána. S tím, no, že tak... ona má historky nějaký. No tak ne, ona je úžasná, že jo, na to, že to je dáma v pokročilém věku a že těch velvyslanců, jak jsem říkal, je 180, takže když ona pořádá vždycky v prosinci recepci pro velvyslance, tak přijde, je to všechno ve stoje a každému z nich podá ruku, každé jeho manželce podá ruku, nebo jejímu manželovi, když je to velvyslankyně, podá ruku, s každým si prohodí několik vět. To trvá chvíli teda. No to trvá víc než 2 hodiny. To trvá 2 hodiny. No, a tý paní je 87 let. Že? Já bych usnul ve stoje možná tam. No a teď ona to teda celý přijde 2 hodiny. A dvě hodiny. Když se všema pozdraví, tak se zasedne ke stolu na občerstvení? Jako? Tam je pak nějaké občerstvení, ale takové, že se u něj ani nezasedá. Jo. A pak je tam tanec. Je tam tanec. Je tam tanec, ale to už... Její veličenstvo netančí, ne. No ale vy tam můžete vletět jako... Můžeme tam na to, se ženou tam na to můžeme skočit, jo, no jasně. Taková je diplomacie. Taková je. Michal Žantovský.